Ahojte, zdravím vás u živého vysílání. Hnedka na začátek vás poprosím, kdo se díváte, vidíte mě, slyšíte mě, jestli mi napíšete, jestli je všechno v pořádku, protože Instagram mi vždycky blbne a z nějakého záhadného důvodu mi to strašně šumí nebo šustí. Tak vás poprosím, jestli to vidíte, slyšíte, jestli je všechno v pořádku. A pokud to bude v pořádku, tak já jsem si pro vás dneska připravila téma stavebního spoření a proč je nevýhodný ho mít jen tak. Inspirovala mě k tomu klientka, která na mě vytasila hnedka dvě stavební spoření na její rodné číslo, což samozřejmě je neefektivní, protože státní podporu může dostat jen na jeden produkt, pokud ho plně využívá. No a pojďme se teda podívat, a co byste o tom stavebku měli vědět, aby vám opravdu dokázalo, řekněme, dokonale sloužit a přinášet to, co má. A ta otázka, vlastně, kterou mi klientka položila, byla, jestli je to stavebko výhodný, protože si jeho rodiče založili v rámci 4 kombinace už před lety, aby si zachovala nějaké výhodné podmínky do budoucna, když si bude chtít řešit bydlení. A podmínky, které má stavební spoření, tak byť je mění zákon, tak je mění plošně. Takže je úplně jedno, jak staré to stavebko vlastně má, protože pokud snižují úrokovou sazbu nebo snižují státní podporu, tak se sníží prostě plošně na všech stavebkách. Takže to je jako první taková asi zásadní věc. Druhá věc je, že se nevyplatí mít těch stavebek nějak extra víc. Vyplatí se případně jedno, kde se dá maximální částka, aby byla maximální státní podpora, k tomu se ještě dostanu, ale tříštit to navíc front se určitě nevyplatí a to z důvodu poplatku a k tomu se hnedka dostanu taky. Takže pojďme se podívat na ty základní parametry, které tam jsou. Pouze na velmi výjimečné smlouvy jsou velmi výhodné parametry. Všechny ostatní mají základní parametry a ty základní já vám teďka řeknu. Určitě je důležitý dívat se nejen na úrok, ale taky kam ten úrok spadá. To znamená, že stavebko má dva úroky. Jeden takzvaný úvěrový úrok a jeden spořící úrok. Takže když si založíte stavebko na spoření, tak na úvěr dostanete ten úrok jako podstatně nevýhodnější. Naopak, když si založíte takzvaný úvěrový stavebko, že si z něho chcete vzít úvěr, tak zase na to spoření dostanete ten úrok nevýhodný. Ten spořící úrok se dneska pohybuje kolem 1%. A to je ještě hrubýho, protože to zhodnocení se zdaňuje. Když vezmeme, že průměrná inflace za nějakých 10-15 let je kolem 3%, tak to stavebko ztrácí efektivitu v rámci zhodnocení. Takže jako spořící produkt nic moc. Další, co je takovej zásadní parametr, tak státní podpora. Všichni vám počítají, že státní podpora 2000 je suprovní zhodnocení. Ale pozor. Ty 2000 dostane klient pouze v případě, že tam opravdu vloží těch 20 000 ročně, což odpovídá necelým 2000 měsíčně. Klienti, kteří ale dávají do stavebka třeba 500, tak to nedostanou 2000, ale dostanou poměrnou část. A já, když se podívám tady do smlouvy, kterou mi přinesla ta klientka, tak dostala 688 korun hrubýho. Jo, takže nic moc efektivní. Další důležitou věcí, která na tom stavebku je, jsou poplatky. A ty poplatky jsou buď roční nebo čtvrtletně v průměru kolem 270 až 350 korun ročně. Takže když si vezmete, že dostane 600 a státní podporu a ještě 300 zaplatí za poplatek, za vedení toho účtu, tak je na polovině. A ještě většina stavebních spořitelen účtuje takzvaný poplatek za výpis. Kdo to nemá v nějakém internetovém bankovnictví zavedené nebo nemá ten internetový náhled, tak zhruba 20 korun je tam ještě poplatek za výpis. Zároveň se připisuje zhodnocení. To je 1% z vkladu a historicky z naskládaných peněz. Ale pozor, z toho 1%, které se přičte, se zároveň odečte 15% daň.
Takže i když se zhodnocuje ta státní podpora, i když se zhodnocuje ten váš vklad, tak se z něho, z toho zhodnocení, které se přičte, což je jako poměrně malá částka, se odečte zase daň. Když se zase podíváme na ten výpis té klientky, kde si spoří 500 měsíčně, což si myslím, že má dneska spousta klientů, tak to zhodnocení, který jí připíše stát, je nějakých, tady je nějakých 1500 z vkladu, protože tam má 150 tisíc, to je to 1%, a ze státní podpory. Obecně se odečte rozhodnocení ve výši nějakých 210 korun. To znamená, že ta daň je 210 korun, takže 1300 čistýho. Nic moc ze 150 tisíc. To se dá udělat za kvartál, ne za rok. Takže to jsou asi další takové zásadní parametry. A další poplatek, který většinou nikdo nepočítá, je poplatek za založení smlouvy, což je 1% z cílové částky. Když si založím na 100 000 cílovou částku, zaplatím 1000. Když na 300, zaplatím 3000. Když na 1 000 000, zaplatím 10 000. Banky nebo stavební spořitelny občas dělají nějaký bonus. To znamená, že vám dají buď poloviční ten poplatek, třeba 50% slevu, anebo v rámci kombinace nějakých produktů vám to dokážou udělat i zdarma. V tomto případě to má nějaký smysl. Stavebko se zakládá na 6 let. Během té doby na ty peníze vlastně nemůžete šáhnout, protože pokud ano, tak se vrací státní podpora, takže to ztrácí kompletně smysl. Pokud ale na to sáhneme dřív, tak se zase může platit poplatek 1% z cílové částky za to předčasné ukončení, což už se nikomu nevyplatí. Výpověď ze stavebka po dodržení doby, to znamená po 6 letech a déle, je ze zákona nějakých 2 až 3 měsíce podle toho, jak to ta stavební spořitelna počítá. Pardon. Jak to ta stavební spořitelna počítá a zároveň v jakém období jsme tu výpověď poslali. Takže to je taky taková další důležitá věc, aby ty peníze vlastně potom vůbec přišly. Tak a poslední věc, co bych možná řekla zase na obhajobu toho stavebka, tak ono má opravdu své specifika. A protože když si z něho vezmu úvěr, byť je to na bydlení a mám, řekněme, lepší sazbu jak ze spotřebitelského úvěru, tak v některých případech nebo mám možnost neručit tou nemovitostí. A to se používá často při řešení nějakého dědického řízení, používá se to při řešení třeba rozvodového, pokud je tam nějaké věcné břemeno nebo už třeba na té nemovitosti nějaká zástava stojí a potřebuji to nějakým způsobem vyřešit, tak v tomto případě můžu získat, řekněme, úvěr za relativně výhodných podmínek bez toho, aniž bych ručila tou nemovitostí. Ale samozřejmě zase to má své podmínky a zase to má svá specifika. A já už tady se podívám na to shrnutí toho, co teda je k tomu stavebnímu spoření a proč ho nemít jen tak. Pokud jste si založili stavební spoření jen na spoření, tak to opravdu postrádá smysl a hledejte něco efektivnějšího, abyste zbytečně neplatili stavební spořitelně poplatky. Takže parametry zhodnocení 1% z vkladů, státní podpora 2000 podle výše vkladu, takže když dám 2000, musím dávat plný, když dám míň, dostanu míň. Nezapomenout na to, že veškeré zhodnocení se zdaňuje a že smlouva má poplatek za vedení z účtu a zároveň poplatek za to, že vám většinou posílá výpis poštou. Takže pozor na ty poplatky, udělejte si suma sumárum, jestli to pro vás má smysl nebo ne, nebo jestli fakt není lepší si ty peníze dát do nějakého jiného produktu, který si myslím, že dokáže velmi dobře konkurovat s hodnocením, i přesto, že tam nemá třeba tu státní podporu. A poslední věc, kterou jsem říkala, tak byly ty výhody, to znamená financování bydlení v případě, že nemůžu ručit nemovitosti, u dědictví, pokud je tam věcné břemeno, pokud řeším rozvod a podobně. A já bych se možná na závěr zeptala, máš taky stavebko, založil jsi ho třeba nebo založila jenom na spoření a víš, jaký tam jsou poplatky, vydělává to dostatečně? Máš vizi, na co bys vlastně ty peníze chtěla použít nebo chtěl?
Zvaž, jestli tenhle ten produkt je opravdu to pravé ořechové a jestli ti zapadá do tvého konceptu. No a napiš mi, jestli máš takové stavebko, které ti zarožili rodiče a jestli víš, jaký jsou tam náklady. Budu se těšit. Ahoj.